dneska jsem si tady vzal novou derku z Fizzy Shopu, to je nečekané! Fizzy je můj oblíbenější youtuber, my taky jo, ale hele, že tě baví děsivé pranky, tak tohle video si užiješ na 100%, protože... Ale jako jestli to mají takhle dobře udělaný... Hi YouTube, ahoj Fredexy. Jsem se stal na 24 hodin dukem a moji kamarádi o tom vůbec nevěděli. Takže si tě... To normálně nemohli čekat, když jsem se stal duchem. No kdo by to byl řek? Zajímá, jak to celé dopadlo, tak se dívej až do konce. Ahoj všichni! Okej, dobře, nechám to být. Něco speciálního. Víte, řekni, na co máš tuhle nervku. No, takže tuhle nervku jsem teď vzal z Fizzy Shopu a pořádně s ní vyprankujem Fizios. Mě fakt reálně úplně jako vyčí, úplně jako ničí můj život to, jak oni prostě... Ej, dneska jsem si tady vzal novou derku z Fizzy Shopu, to je nečekané! Schováme se a až přijde, tak ho zestřílíme! Jo, takže lidi, pokud se vám takovýhle videa líbí, tak určitě klikněte na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku a hlavně nezapomeňte kliknout na tlačítko lajku a dejte tady takových 50 000! Jo, jdeme na to! Já vám říkám, že jestli toho Fizzyho zabijou tou nervkou a on se z něj stane i duch, můj život, jak já se stanu duchem taky. To živý, že on ho zabil tou nervkou! Dobrý! Chceš něco? Vodu nebo něco? Vodu! Zavoláme někoho nebo co mám dělat? To nesmí dosvědět, že to je. Čete, co byste udělali vy, když máte vodu? Prostě byste to na toho člověka vylili. Co udělá Humy? Humy si to naleje do dlaně a takhle ho poklepe, jakože. Kámo, žiješ? V pohodě? To je nejlepší první pomoc, co můžete dát, hele. Někdo najde. Fizzy. Halo. Ale kluci? Já bych ho tu takhle nechal a zmizel bych, jakože jsme to my nebyli. Co, jako vážně? No, asi jo. No, asi jo. Ty si ho nebezpíš, pojďte. A za mnou. Dobrý co? Efekt. To je dobrý efekt. Co se to děje? Co? Vidět, já jsem neviditelný. To znamená, že jsem duch! Lidi, tak tohle kluci opravdu přehnali, což znamená, že dneska je budu prankovat já, a to z toho důvodu, že budu... Kámo, týpek, reálně vemte si, že on je mrtvej a jeho první věc, co napadne, udělám z toho video, jo! Na 24 hodin duch, no, jak můžete vidět, jsem pěkně průhlednej, no, a toho bychom dneska měli opravdu využít, takže sledujte až do konce. No, a já si myslím, že bychom teďkon mohli někoho navštívit a trošku vyprankovat. Fizzy, pojď! No, Humy, krásné dveře. Oh, lidi, jak můžete vidět, tak Humy prochází kolem mého auta, sledujte! Můj Milášek, kdo to byl? Co? Tam nikdo není? Upřímně, tohle mě vážně baví. No, Humy je asi hodně naštvanej. Pojď se na ten mobil, je zvětšenej. Normálně, rachotino. Já mám rachotino? OK, slyšel jsem hodně věcí nazvat Tesu. Tak já mám ale rachotino jsem ještě neslyšel. Humy, alarm! No teda! Ještě jednou v tom videu odeběhnu od nějakého problému a já končím. Kamo, utekli od toho, kdy zabili někoho, teďka když začne alarm, tak utečou. To je nejlepší věc, jak ukázat dětem, když něco pokazíš, prostě hej, uteč. Poburáš někoho, uteč. A pak pojdeš na tu policejní stanici a jediná tvoje věc, co jim řekneš, tak já jsem se to naučil od Fizzyho, že jo? Oh, no a vypadá to, že si tady dokonce i ten svůj telefon zapomněl, no teda, ale upřímně tohle mě vážně baví. Myslím si, že Humy je opravdu vyděšený, ale
dneska ještě vyděsím kluky několikrát, takže rozhodně se máte na co těšit. Ušetři nás. Kluci, kde jste? Pojďte sem rychle, kde jste? Co? Podívej se, kolik tady má, počkej se, počkej. Kdybyste to viděli, jo, auto asi ožilo, úplně se zbláznilo, začalo troubit, svítit a ještě se pustil alarm. Rychle jsem ho tam tuď utekl. Ty si vymýšlíš, dávem si záš. A pojď to tady pořádně prohledat, dej mi ještě něco. Ty si vymýšlíš, na, dej si sladkost. Nedám ti nic. Tak si vem brumlíko. Všechno. Já ale umí, bro. Jedneme hledat. Víte, proč tam mají toho brumlíka? Protože v tu dobu si to natáčeli, tak ho měli v Kauflandu ve slevě. Další. No. Cože? No tak to si ze mě kluci dělají legraci. Přijde mi, že mi tady chtějí dneska úplně všechno sníst. Já si taky a ještě mi to tady budou prohledávat. No, co se dá dělat, ale já na ně bohužel nemohu mluvit. Což znamená, že bych mohl například použít vodní nervku. Dáš unsub a uteč, ti pak říkáš, že proborám kotníky a nikam neutečeš. A totálně po nich vystřelit. Ty bombe. Krásně voní. Já mám dotaz. Uvidíme, počkej. To prší! To je! Já mám dotaz. Oni to tam reálně neřekli, ale to jako, když na něco ten člověk jako fyzis šáhne, tak se to jako stane duchem. Takže jako kdyby šáhnul na Humiho, tak by byl taky duchem. Protože tam nemluvili o tom, že by tam lítala nervka, ne? Ale prostě ta nervka je taky duch. Takže jako, když jste duch, tak prostě úplně easy. Reálně, prostě můžete se, na co šáhnete, to bude duchovní. Ryb perničky, je mi jich líto, dal bych si. Kluci, tohle fakt není normální, už mě to tady fakt nebaví. A myslím si, že to teko dáme ze stěky. Co hodit tam není? Já si taky myslím, že mě to nebaví. A přesně proto my jsme měli pozdravit Boríska, nebo je to kosourek Borísek. Žádná díra, domčo. No nevím, já se jdu už fakt lehnout. No dneska je to zvlášť. Yeah. Co? Lidi, podívejte se, Domča momentálně leží v mojí posteli. No, tak tohle jen tak nenechám, nikdo v mojí posteli ležet nebude. Ani jak můžete vidět, mám tady tohle stylový tričko z Fizzy Shopu. A myslím si, že by mohlo maloučko levitovat. No, jsem zvědavý, jak bude Domča reagovat, až to tričko bude lítat kolem něj. Každopádně lidi, doufám, že ho dostatečně vyděsíme. Upřímně, kdyby se tohle stalo mně, tak bych opravdu nevěděl, co mám dělat. Tak pojďme na to. Tak si vyberte. Buď, když na něco šáhne, stane se to, kámo, duchem, anebo ne, a nestane se to duchem. Máš jenom dvě možnosti. Pojďte se, tady lítá tričko. Tady lítá tričko. Pojďte se podívat. A jenom i povlečení s kočičkem, jako s Borískem. Merch. Plakáty. Ostatní. Je to potřebuju do života. Já bez toho nepůjdu spát, čete. Tohle chci mít na povlečení, jako. Chci mít povlečení Borísek, hele. Dobré, jdeme dál. V tomhle domě fakt straší! Humi měl nejspíš pravdu, fakt tady v tomhle domě straší. Vážně by mě zajímalo, jestli tady Fizimu taky takhle lítalo tričko. Jo, normálně můžete tam vidět, tak Vítě momentálně prochází kolem mého domu s odpadem, no a myslím si, že bych mohl něco vymyslet. Normální člověk by byl rád. Rozříznout. Normální člověk by byl rád, že mu někdo vymysl jako vynese odpad. Co udělá Fizi? Ne, jdu ho vyprankovat, kámo, nezajímá mě, že mi vyneseš odpad. Domčo, Humi, to jste byli vy? Stalo, když se mi to tady dostrnulo? Sakra, já jdu dovnitř, co tady nechám. No,
ale doufám, že tohle někdo uklidí, protože takovýhle vinec tady mít nechci. O ne, ne, stávej, kopačka. Kluci, musím vám něco říct, přestaňte hrát. Humy, ty jsi za poslední dobu mega přibral, jsi takovej knedlíček, neměl bys jíst tolik bramburku. A domčo, proč tohle děláš, tohle si uklidíš? No, vypadáš jak skřítek. Co? Já normálně říkám, jestli mi někdy přítelkyně řekne, že vypadám jak knedlíček, tak to budu brát jako pochvalu. Ty děláš srandu, ne? Uklid si to tady! Uklid si to! Nazdar! Nazdar! Jdeme pryč! Kluci! Kluci! No, určitě to! Ne, neodcházejte mi! Ale říkám si, jestli jsem kluky moc nenaštval, no hlavně, aby potom se mnou dál natáčeli a byli... Jsi mrtvej! Kamarád. Nikdo ti to říct musel! I když dneska mě to vážně baví a totálně si to užívám. Lidi, nevěřím na duchy, ale myslím si, že všechno, co se nám dneska dělo, tak nám dělal Fizi. Nevím, jestli by Fizi ho zajímalo jako ducha, že má někde špídu v baráku. Jo, jemu to je asi úplně jedno, ale. Ještě jeden prank a půjdeme ho naštívit. Zase si sem svíčku, tak se zeptám, jestli tady někde je. Fizi, jsi tady někde? Co? Tak to doufám, že to byl jenom věcíček! Lidi, a teď sledujte, jak můžete vidět, tak Humy je fakt celkem jedlík a já tady mám u sebe tenhle cukr, no... Nechte toho Humyho bejt, on není tlustej, on prostě jenom plní to, co babičky vždycky říkají. Když máš hlady, si jídlo, to vás vždycky učila každá babička prostě. A něco bude říkat, až na něj začne padat ze zhora, pojďme na to. Co to je? Co se to děje? Spíš vypadá, kdyby měl epilepťák. To není normální tohleto! Co to bylo? Co to je? Kluci, kde? Jde pryč! Lidi, víte, co mě napadá? Já tady Humymu napíšu nějaký vzkaz! Tohle není normální, napřed auto a teď tohle! Co to je? Jde pryč! Já mu tady napíšu nějaký vzkaz. Alsofizi. Uiii, já píšu ti tady osmičku, protože osmička je magický číslo, uiii. Fyziku herecké výkony jsou hrozné, je to tak, bohužel. Kluci, kde zase jste? Pojďte se podívat, to není normální, to mi neuvěříte, co se tady děje. Omlouvám, já se dělou strašný věc, to je divný. Prosím, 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 jsme nechtěli takhle schodit. Probrž se a vrať se k nám. No, tak to bylo třeba mega creepy, jo? Já mi říkám, že takhle vypadají zabijáci, když se proberou a umřou. Jako prostě, když umřou a pak nějaká dramatická prostě věc, tak to je tohle. Tak to je mega divný, to bylo třeba mega nechutný. Oh no, kluci, myslím si, že jsem vás dostatečně vyprankoval. Co? Celou dobu jsem byl totiž duch. Co to nás znamená? Wow, Fizi, to jsme vůbec nečekali. Jo, taky lidi, vypadá to, že tohle dnešní video už je na konci a upřímně si myslím, že se vážně povedlo. Takže pokud se vám líbilo, tak vyštěnou klikněte tlačítko lajku, pojďme tady na takových 50 tisíc a rozhodně ještě zmáčkněte tlačítko odběru a zvonečko, ať už žádný další takovýhle videa nechcídete. A nezapomeňte se podívat na stránku fizishop.cz. Tak jo, mějte se hezky a příště zase ahoj. Scháníš nervky, plišáky nebo stylovější merch? Ne. Koukni do popisku na stránku fizishop.cz a nakup si co potřebuješ ještě dnes. A hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další... A klikněte na tlačítko odběru? To já mám dávno, že? Já mám tam lajčík, ale... Suku, důvod, že máš na TikToku zapnutý stream? Já to jen tak jako zkouším, já to tu mám jen tak for free, že jo? Je tak jako pro srandu. Hábeme se. Doslova, čete, jo? Hele, like mám, odběr mám. A 9,80 a 80 korun, tak si to taky koupím.